Umíte to rozlejt? To radši nechám na vás teda. No radši, jako proč? Radši vy to neumíte, nebo co? No, moc ne. No to budete muset umět, tak to je jedna z základních věcí, že musíte umět lidi pohostit. Já nevím, jestli to můžu říct, já tady mám kamarádku, ona má taky narozeniny, kdybyste měl ještě jednu skleničku navíc. Já myslel ještě jednu flašku, že jste chtěli. Dobře, ona má taky narozeniny. Ona má taky, no. Jo, no ještě, no, že máte jenom jednu, třeba, mám tam ještě jednu rezervní. No, ale tak to je na vaši počest, na vaše zdraví. A na to, jak jste nás v lyžování proslavila. Prosím vás, díváte se teď na tu olympiádu chvílema aspoň? Já se na to dívám a já dokonce chodím lyžování teda komentovat do televize. No. Vy to jako, takhle, jako to není váš dort, čili ho můžeme rozdat úplně. Počkejte. Jsme přinesli my ten dort. No. Tady máte lžičku. Děkuju moc krát. Tak. No a prostě ho rozkrájíte a i ty vaší přítelkyni, co má narozeniny. Tak já jim teda donesu taky, jo. Donesu. Ty taky, tak. No, ale mamince, že jo. Tak mám dáme tak velký. Stačí mám mě dáme velký, no. No, ale tak máte pocit, že trošku jsme ztratili tyhle ty střední pozice, které nám, prosím vás, máme jenom. Donesu to takhle, pohled, máme ale jenom tyhle talířky, víc jich nemám. Tohle mi nedávejte na ten stůl, tu prasárničku, bo ono mi to. Já se vám omlouvám. Ne, já jenom. Prdele. No, vypadá to dost divně s tou hnědou barvou. A z toho je aspoň jasně vidět. Já to asi nechám radši mamce. Ne, mamku, ošetřujte, já si udělám svoje. To víte, když to Šikula vezme do rukou tady, tak to takhle podle toho vypadá. Maminku, obstarejte pěkně, ať má to, co potřebuje. No a to se prohlídněte někdy, co všechno maminka má. Jo, teď jak byly opakování z olympiády, tak mě to trochu překvapilo, kde všude mamka byla. No, kde všude vyhrála taky, že jo? No, no tak to je naše hvězda lyžařská, že jo? No a prosím vás, na té Šumavě, tak občas si vezmete lyže ještě? Jo, já teda úplně jsem nadšená z letošní zimy, protože jo. Já to mám nejvíc práce na tom baráku třeba na jaře a na podzim. A když v zimě jezdí lidi, tak té práce tolik není, protože jsou pokoje třeba obsazený. A já teď od začátku prosince každý víkend trávím na Biškách. A vždycky v obědu půl Šumavy, pak do půlky týdne musím odpočívat, protože mě ten víkend úplně zlikviduje. Dobře, ale vy máte v obědu půlku Šumavy za chvíli, že jo? No, jako v neděli už nemůžu, no. V neděli už jsem fakt unavená, ale jako tak hezky, takže pak jedu do Prahy do práce, si jako trochu odpočinu a ve středu se začínám těšit na další víkend. Na další víkend. No a vy pracujete ve sportu pořád, nějak v armádním sportu, že jo? Ano, na ministerstvu obrany pro armádní sport. Armádní sport. A na víkend jdete teda na Šumavu, kde se staráte o penzion. No a už jste tam zažila nějakého takového blbýho hosta někdy? Tak občas myslím, někdo něco. Jako blbýho určitě, a nějakou špičku takovou. Jo. Jako velekreténa. Že je nezapomenutelný. Jako. A tak ne. Jako teď třeba můj pan správce říkal, musíš ty hosty upozornit, že postele nejsou trampolíny. Jako, jo. Takže když tam spravovali prošlápnutou rošt. No tak to jsou oslavičky. No, ale a jako někdo je, znáte to, někdo je lepší host, někdo je horší, no, ale nakonec si myslím, že máme docela štěstí, že takový ty, jak jste to nazval tím názvem, tak takovýho jsem tam teda já v posledním roce neměla, ono taky bylo dost zavříno, že jo? No, ono bylo dost zavříno, no. Ne, ale to, když přijede takovýhle vypečený host, tak to je zpestření, nebo může být ohromný zpestření, že jo? A pak je ještě s ním tahanice, on pak ještě píše nějaký stížnosti a peníze a tohle všechno. Tak to patří k tomu oboru, to se někdy stane, no. Jo, a my máme velkou část hostů je už takových jako tradičních, že jo. Se vrací a že už jsou profiltrovaní. Aha, no a vy teda závodíte tady v Praze? Tady v Praze. Tady v Praze a na víkend tam někdy jedete pomoct? No, někdy jo, ale většinou jsou o víkendu závody, takže. Aha, takže. No a v zimě ne snad? No, v zimě taky, v hale jsou závody. Jo, v hale. Že prostě chodí domů, že? No, to mám aspoň lepší. Trochu pod kontrolou. A vy prý máte ráda sociální sítě, že vás to baví jako si dělat
No to právě moc ne. Ne? Někde jsem to četl. No to možná jako bylo právě v obráceně, že mě to jako nebaví. Nebaví. A ona vždycky přijde, že už jsem dlouho nic nepoustovala. Já mám, mě tam postuje. Jako ten telefon mi vezme a teď tam dá nějakou fotku a tam má asi tak 10x víc těch lajků, než ty, který tam dávám já, že jo. Asi na to nemám talent, no. No ne, tak mě zaujalo, že někde jsem četl, že vás to baví, jak jsem se divil. Ne. To asi mě spíš. Jo? A vás to baví? Jo, docela mě to baví. Jo, jakože to tam dáte a teď se díváte, jak budou lajky. Jako no mě baví třeba dělat videa na tréninku a potom tam je dávat. Jo, no a takhle, oni mají taky dneska ve zvyku tyhle ty mladí lidi, že točí maminku doma a pak to tam dají, ona to neví ani. Ne, to ne, to by se nedovolilo. To asi ne. No, ale... se musíte podívat, jestli si to dovolila. Tak aspoň na tom ofiko. Tam to není, jo. Tam to není, no, možná jestli někde běhá něco, o čem nevím. Ne, to ne, tak ono, když běhá něco, o čem nevíte, tak se to k vám rychle dostane dneska, že jo? A vy jedete hlavně v čem, prosím vás? Asi v Instagramu, Instači, jo. Takže mamince to, no, tak ona vám může dělat takovýho manažera sociálních sítí, to je dneska profese. No, a můžete to spojit i s tím penzionem, že jo? No, mě baví přesně dělat fotky přírody, hor a tak. A to přesně ty lidi na tom Instagramu moc nebaví. Ne, to nejde. Ne. A tam ještě napíšou láska je nade vše a takový. Tam se polovina lidí furt dojímá taky, že jo. A píšou nevěř nikomu a pak zase věř každému a tak. A dávají to právě na ty fotky krajiny a tak, a ještě ty titulky takhle jedou a hudba a tak. Ale ne, ale na druhou stranu třeba ten penzion potřebuje trošku promo takhle, ne? To taky děláme, jo. Taky jo. A jak jste to pojala jako? No vždycky, když tam vaříme, tak natočím třeba jídlo a dám to na Instagram. No ne, že natočí, no jídlo točí každý. Dneska 3x denně lidi dávají jídlo, ale jestli tam je, že to je Kateřina Neumannová, ta olympionička. Jmenuje se to Chalupa Kateřiny Neumannové. No. A je tam napsaný, že to je ta olympionička Neumannovej kůže. Tak oni tam asi jedou spíš za hezkým ubytováním. Ano, tak na té Šumavě, jako oni mě tam nenáviděli, ty všichni hoteliéři nebo chalupáři okolo, protože v určitou dobu, teď už to samozřejmě dávno pominulo, ale když jsem vlastně závodila, tak oni tam furt se jí chodili ptát, kde mám tu chalupu, že jo. A oni teda to neměli moc rádi, když do cukrárny někdo přišel a říkal, prosím vás, kde má Neumannová. Nemá Neumannová tu. No, tak, další dvě kremrole a ti ukážu. No, tak jdem. Ale teď zrovna třeba tam máme úplně jako plno, že je hezká tam máte zima. Plno? No, tak no. Teď ani jako kdyby náhodou někdo teď chtěl přijet, tak mi radši nepište, protože bohužel teda dokonce do půlky března je plno. No, no do půlky března, berte podzim. No jaro podzim jako beru, no. No, objednávky na podzim, a si to zarezervuju, dokud tam nějaký fleky jsou. Jo, jaro podzim tam se určitě najde, ale teď o těch jarňákách je to trošku plný. No máte tam třeba kuchaře, tam musíte mít, ne? No, my děláme jenom snídaně. Děláte jenom, no dobře, a ty dělá kuchař, ne? No, tak jo, no. Nebo někdo jde okolo a uvaří snídaně? Já ne. Já nevařím. No já vím, že ne, ale tak kdo vám tam na to dohlíží? Já to mám paní šéfovou. Která... Paní šéfová, která na to dohlíží. Tak, tak. No, protože to je důležitý, že jo? No, je. A vy děláte jenom snídaně, čili večeři si tam nemůžu dát, jo? No, my jsme takový jako malej barák a ono by se to ani teď už nevyplatilo a oni během toho covidu... No vám by se to nebylo, já se potřebuji najíst večer někde. No, tam jsou po okolí různý možnosti. Jo, takže já tam přijdu domů večer, řeknete, že se tady někam najíst. To je jak doma. No, oni si během covidu lidi jako zvykli, že se zabydlí na tom apartmánu a třeba ani jako už nevylejzají. No. Už nevylejzají. No ne, ale tak na druhou stranu, tak ono je to další starost navíc tam vařit večer, že jo, to je restaurace. No, pro 5 pokojů to je málo. No. 5 pokojů? No a 5 apartmánů, tak to prostě ekonomicky úplně jako nevychází vařit, no. No ne, tak oni by tam utratili, ale ještě, že jo. No a zase ten kuchař by hodně stál peněz. No kuchař by stál peněz, tak to se spočítá tak, aby se vybralo víc, než co jistě jedí ten kuchař, jinak se kuchař okamžitě propouští, že jo. Jo, já s vámi úplně souhlasím, ale jak tam ta sezóna kolísá, tak... No tak teďko to chápu, teď to ani nešlo, no. A zušitkováváte tam nějak to, že to je ten, že to je chalupa tý slavný Kateřiny Neumannové? No ono se to po mně jmenuje, tak... No dobře, ale jestli jim připomenete, ty mladší třeba nevědí, že jste tak slavná. Jo, ale my tam máme vyvěšený moje trofeje, moje medaile a... A cesty nějaký poutaček ke Kateřině nebo něco? No, to ještě musím dodělat, to jsem ještě nestihla. Ježiš, to nemáte. Ne, tohle tady málo kdo umí, to musí být zlatá medaile. Koho pak je asi? Kateřině a to je tadyhle za rohe. Můžete udělat bojovou hru, kdo najde chalupu Kateřiny Neumannové, dostane čokoládovou zlatou medaili, podobnou, jako dostala Kateřina, já nevím kde. Ale marketingem byste se živit mohl.
Moh, no, v Česku určitě, protože oni to tady odfláknou všichni vždycky. No ale tak to si vezmete na starost vy, ne? Ty mladí jako to umějí dneska líp, protože v tom tak jako vyrůstají. Ne? No, máma se mě furt ptá, jak se tam dává to storyčko. Jak se tam dává storyčko? No, tak máma se ptá, bo já neví, jak to tam máte dát vy, to storyčko. No. Musíte vymyslet a tak dále, no. A co říkají kluci, že máte tak slavnou maminku? No, jako bych řekla, že se jí někdy báli tam jít za mámou, jakože. No, to, že tam je taková osobnost, že jo. Se bojí, že odevřou a tam prostě 6 medailí z olympiády. Ale my u nás doma vůbec nic nepřipomíná jako moji sportovní kariéru. My to máme na ty Šumavy, ale... No to, jo, u vás doma. A vy jste si nevzala třeba 2-3 medaile do Prahy? No já je mám v trezoru, mám je v Praze v trezoru, no. Aha. Ale schovaný, nemám je tam pověšený na zem. Pardon, a to trezor má nějaký číslo, nebo co? To neříkej. A vy jste si myslela, že mě to maminka řekla? Ne. Ne, já myslím, že ne. Já si ho asi odložím, já totiž... Co si odložíte? No ne, jako já mám ho držet celou dobu v ruce, nemůžu si... No, třeba... snad byste ho nechtěl dát na ten gál? To ne. Při vaší šikovnosti víte, co stojí ten gál? Je to tak. No, dobře, to, tak já to když si uděláte kalhoty, jak si to panoma přeperete. Umíte prát? Promiňte, já jsem úplně přeslej, já jsem konsternovaný. Umíte prát? Jestli umím prát? No. No, než jsem šel za váma, tak jsem si vybral košily dokonce. No, tak vidíte, no tak si to když tak přeperete. Tak ale takhle u chlapa myslím, že na tom nezáleží. Protože za prvé to hypotetický pojem a za druhý vždycky říkám, tu ženskou si představuji, jak se ráno probudí a říká si, je blbé, jakož to bude falé pěkně. To ji neuspokojí, ale tak u té ženy je důležitý, jak vypadá. Ale ona se každá líbí někomu jinému a každá se někomu líbí. Je to tak. No, to tak. Ale na to, jak jste pěkný, jste takový nesebevědomý teda. Máte pocit? No nemám pocit, to jste tady celou dobu se omlouval za to, že jste hezký. Jste vyhrál v nějaký anketě, sice pofiderní, ale vyhrál. Já jsem ve všech regulérních byl na posledním místě a mě drželo jenom sebevědomí a vy jste jak pápěří, čověče. Ne, já nevím. No to... musíte si trošku říct, no tak jsem pěkný, co mám dělat, přece nebudu trpět. A to mám pocit, že by si člověk právě řekl, ježiš, to je idiot. A co, jak, kdo si řekne, že jste idiot? No nevím, tak no já... tak vidíte, takhle, no nevíte, no kdo by si můžu to odložit. Ne, dejte si dort, ať jste silnější. Ne, to je cukr, to vás pro mě je vždycky důležitý, když vidím někoho, kdo je jako zajímavý, vypadá dobře, že ještě navíc jako je pokornej a umí něco. S tou pokorou, to je český zaklínadlo, hele, tady všichni furt mluví o pokoře, myslej tím to, že budete sticha, když oni mluví z cesty, že budete na všechno. S pokorou se tolik nezaobídejte, ty je tady nadbytek. Vy taky pokoru nepotřebujete, vy potřebujete sebevědomí. Dobře, tak jsem... Přišel jste sem úplně spokornělej celý. Tady vítěz ankety, kdo je nejhezčí. Ahoj, já zase omlouvám se. Já se omlouvám, já se zohyzdím, abych byl jako ostatní. To ne. Máte příjeří, stalo se, no. OK, tak stalo se. No, je, to, je to super. A když přicházíte, tak to tak musíte brát. No ne, já si totiž myslím, že to jako nic neznamená, nebo je to k něčemu. Jak to, že to nic neznamená, a... to je všechno. A co jako udělat? No, vy jste pěkný, tak jdete, holky, jdete nepěkný, to je všechno, ale... No, tak... To jako byste... představa, že to nic neznamená, a proč teda chodí na ty herce, co se jim líbí a takhle, že to nic neznamená, to je jedno, kdo toho hraje, hlavně, aby tam nějaký herec byl, ne. To je alfa omega všeho. Naopak, vám odpustěj ledacos, no jako a to hezkýmu. To, co nechci právě. Nebo to bych... Ale nechci, aj, vy si zvyknete nějak... Ne, tak jste měl říct, dneska nemůžu, protože za chvíli mě čekají velké oslavy a jsem pozvaný na mnoho večeří, tak abych se tady nevěděl. A vy začnete, já nemám ledvinu. A tak já se za to nestydím. Já bych, no, že se ne, ale tak jako polovinu těch faninek jste oddělal teďko, že? To, že říkají pěkně, ale s jednou ledvinou to bych jako... Že bych jako lítala na dialýzu s ním, no tak. Jste poslal, jako já vím, že tady máte přítelkyni, ale rozumíte, to se to nedělá z principu. To ví, proto jsem to řekl. Ne, ale ne, to je jedno, ale jako herec takhle, a když máte být ten hezoun, tak musíte mít hezký ledviny, všechno pěkně. A ne, já mám jenom jednu a tu druhou jsme nenašli, ta nesvítí. A tu... No. Jako, já podezírám některými kamarády, že tu, že mají tři a že je to ta, která mi chybí. No. A jinak jste v pořádku? Jako, asi jo. Asi jo. Ne, asi teď jsem, jo. Teď jsem znejistil úplně. Ne, asi jo, musíte, samozřejmě. A naučte se třeba samozřejmě říkat. Samozřejmě.
No to říkáte to uspěchaně. Vy děláte takový, samozřejmě, musíte být, samozřejmě. Samozřejmě. Ještě klidněji. Samozřejmě. A s úsměvem. No, řekněte mi to. Vy mi hrozně dáváte. Ne, samozřejmě. Řekněte. S úsměvem. Já jsem se vrátil na konzervatoř do provázku. Ne, ale s klidem a s úsměvem řekněte, samozřejmě. Samozřejmě. No, bylo to malinko hraný takový, ale dobrý. Nebylo to špatný, ale bylo to takový malinko, jako bylo vidět, že to je křehký. Že stačí do vás rejpnout a je to všechno zase zpátky. No to si musíte jako vypěstovat tu pevnost vlastní, že jo, není důvod, jste mladý, hezký, máte na to potvrzení dokonce v anketě, teď hrajete, že jo. No ne, tak já navíc jako jsem u vás host, tak tady nebudu dělat ramena, ne? Ale nemusíte dělat ramena. Vy máte dva extrémy. Buď teda pokornej, anebo dělat ramena. A to uprostřed je to, co hledáme. Tak jo, tak já si dám ještě jeden. No, už začíná to být lepší. Možná budete dobré jenom pod chlastem, to se uvidí. Doufám, že ne. To ale není dobrý, to není na dlouho nikdy, no. No. Ale pomohlo vám to trošku. Ten cukr a toto, už se to zlepší. A ono, když si to dáte jako zadání, musíte si dávat cíle nějaký, tak se to na vás projeví a nemůžete být takovej hezký skromňucha, co chce být pokorný a to ono se to pak jako projeví na tom obličeji. Aha. Musí být trošku, to čumíš, veď. Tohle mám na krku. Tak samozřejmě. No, a co vy hrajete v tom zóně, nějakého hezouna? Hraju právníka Petra Kříže a je to... Právníka. No a je to takový jako sympaťák a kladěz. Jo. No až to je vlastně takový trošku možná jako neuvěřitelný, protože má takovou hodně své ráznou přítelkyni, která úplně není čistý charakter a on má pocit, že jí mají děti rádi a tak jako... Čili to vypadá, že on je trochu blbý jako, že netuší, co má doma? No ne, spíš má pocit, že děti, má krásný dvě děti, Bena a Sofinku. A hrajou to dva úžasný mladí herci. Mladý herec a mladá herečka Kubík Barták a Adélka Hesová. No a... Si také dobře pamatujete jména. Musel jsem si to přečíst, abych nedělal ostudu. Zase jste měl takový provinělej kukuč. Dejte to pryč. Okay. Počkejte, o čem jsme to mluvili? O tom, co jo, vy jste na tom takhle. Jste se naučil jména, ty jste řekl a pak jste zhasnul. A pak je zhasnul to. Jo, čili jste nahradil titulky vlastně. Ne, prostě... Ne, o tom, co tam hrajete, a vy jste říkal toho právníka, ano. Který je teda taková kladná postava, ano. Až trošku blbej, protože neví, že žena je mrcha trochu. Přítelkyně, no. Žena nebo přítelkyně, zemřela, aha, žena jo. Žena no a hledá chůvu, kterou mu potom hraje, nebo kterou mě potom hraje Eva Burešova. Aha, no ale tak vy hrajete taky v divadle, ne? Ano. A co tam hrajete za role? Tak... Teď o víkendu jsme hráli Kočky, byl jsem na zájezdu. Muzikál. Ano, muzikál Kočky. Hrajeme v Hiberny Tarzana. A vy teda zpíváte? Ano. A proč jste mi na otázku, jestli zpíváte, říkal, trochu se snažím, nebo já nevím, co jste to tady říkal? Ne, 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 vy jste se mě ptali, jestli mám sluch. No. A já jsem řekl, možná... A proč jste neřekl, samozřejmě? Já nevím, tak mě spíš napadá jako jinam. Vy máte rád jako takový ty machírky, který umějí všechno a jsou. Mě to je krajně jako pro mě to, já nesnáším. Jaký frajírky, co umějí všechno? Nikdo no ne, všechno já nesnáším neumí. Takovou nějakou jako aroganci nebo ale to vám nehrozí světa. Vůbec. Ne, to já nemluvím o sobě, no. Já mluvím o tom. Ale to, že jste viděl nějakýho blba někde, to nechte bej, starejte se o sebe. To je taky pravda. Krásný, usměvavý, klidný a pevný. To je taky pravda. Když jste to je, tak to vypadalo, že to jíte za trest. No. Zase jste to tak jako, dám si, no rozhlídnu se při tom soustu trošku, jestli jsou tu mý milí přátelé, lidé. Já, no. Jsou tady všichni milí. No, usmějte se na ně, buďte takové jako... Že se jim rád rozdáte, odsuď, podsuď, no. A vy, budu papat. Ne. Podívejte, to se říká o šatech taky, že když dostanete frak nebo něco, tak se na divadle říká, jestli to umíte vyníst. To je pravda. Jestli v tom umíte chodit. S ksichtem je to samý. Mm-hmm. Já jsem si vzpomněl teď na slova jednoho
barda ostravského operety. Ostravského operety? No, barda, no to je jedno, viděli jste, nervózní. No. No ne, počkejte, on taky říkal, že nejdřív vlastně musíš jako vyjít na jeviště a ukázat kostým. A když nezabere ani to, tak musí počůrat portál. Já vím, no tak je vidět, že jste začínal úplně dole, ale na druhou stranu s obličejem je to stejný, tak prostě vy se musíte tvářit tak, aby byla radost se na vás dívat. A vy sdílíte tu radost z toho, že se ten váš obličej tak poved s těma, co se jim taky zdá, že se tak poved. Abych vám přál ten lexik, to by jsem byl zvědavej, co byste s tím dělal. Vás napadali jenom, když jste vešel. Ty hajzle, už je tady zase, já tam nikdy nebyl. A já tam třeba nikdy nebyl. Vy jste na sebe přísnej, ne? Zbytečně. Nejsem. Vy jste zase na sebe zbytečně přísnej. No já nejsem vůbec, jenom říkám zážitky z dětství. Já vůbec na sebe přísnej nejsem. Já jsem naopak dělal samozřejmě, vole. No, ale to ještě umocní, okay. Jak si tu vaši přednost. A přítelkyně vám s tím může pomoct, ne? Ona dělá tak? Hlavou, jakože ne. Tak já nevím, jako, co myslíte, s čím mi pomoct, jako s nějakým tím sebevědomím, jak říkáte? No s tím, abyste se trošku tak jako ještě přispevnil, jako. A jako potřebuje to fakt? No ne, tak nepotřebujete, jestli chcete celý život lítat jako číšník někde takhle. Tak jako v oblík jsem se na to trochu. Ne, ale proč nebej ten klidnej, pohlednej, mladej, úspěšnej, český herec. A to jo? Než takový pokorný, hlavně tohle a všechno tohle. Ne, já nejsem, nemyslete si, že jsem pyšnej, furt všichni už jdou dopředu. No pak skutek utek, pak skutek utek. Víte, ono důležitý je pak, jak se člověk chová, tak je. Působí to na vás jako potom podezřele, když je někdo takový jako příliš? No ne, tak ono většinou to má svůj důvod. Tady já se s tím tolik nezaobírám, ale u vás mě to přijde škoda.